Ahoj, já jsem Peky a vítám vás u dalšího videa, tentokrát na Battlefield 4. Strašně dlouho jsem nehrál BF4, chtěl jsem udělat video, když vyšel Naval Strike, přesně tohle, to je nový DLCčko, je zatím jenom pro premium, za nějaký 3 dny vychází i pro členy, co mají jenom koupený to DLCčko. Já se podívám totiž ještě na zvuk, protože mi to připadá, že to je málo na hlas, takže to dám tak nějak na 40% a mělo by to být OK. Tak, já jsem si dal tým Deathmatch, je to jenom na lodi, jinak jsou to i nějaký ostrovy, takže uvidíme tady nějaký obrovský lodi, jak budeme běhat a střílet všechny jak šílený. Tak, já nevím přesně na kolik je to tiketů, takže dáme třeba víc map. Tady je to bílý a myslím si, že tahle loď je i v single playeru. Myslím si, že tady jsme zrovna sundávali ten vrtulník, ale nejsem si jistý. Tak a hraju to absolutně poprvé, takže neřešte tady nějaký ty. Ježiš, hej. Ty kráso, tak to jo. Tady to bude velký masaker. Nemáme prvního. Bohužel mě nikdo zabil, no. Co se dělal, no. S tím se tady už musí počítat. Tak, říkal jsem si, že ale povýšený hned 51. úroveň, jo, tak to je krásné. Zlatý balíček dokonce, ty jo, si připadáme jak už ve FIFA, akorát tam se nedostávají tak zadarmo, ale to nevadí. Tak, já jsem tady docela zmatený. Nevím, kde je nepřátel, zde je nepřátel, dobrá, brokovnice, ano, 2% zdraví, přesně tak, já být dobrý Čech, ale říkal jsem si, že vás nechám bez videa zase, protože jsem se tak kouknul, kdy já vydávám videa, a už se tak stalo nějakou tradicí, že je to ob den, nebo ob dva dny, nebo takhle, ob den, ob jeden den, ale to já chci být totiž aktivní youtuber, takže proto vám nepřináším video z Battlefieldu a právě nového Naval Strikeu. Třeba vás to donutí, abyste si tohle DLCčko koupili, ty baďo, to jsem se docela leknul, tohle z toho týpka. No jasně. No, podíváme se tady na nějakou novou zbraň, protože M14, jak je tady jenom poloautomatická, není automatická, že jo, tak mi docela nevyhovuje. Ale mohli bychom si ještě otevřít ten balíček zlatý, uvidíme, co tam budeme mít. Battle pack, co to je? Jo, emblem, no tak ty jsou mi k ničemu. OK, dostali jsme, nebo otevřeli jsme si nějaký balíček. A dáme si, tady bychom mohli nějakou maličkou zbraň, F2000, něco rychlejšího bych to viděl. Jo, tak to je za ženistu zrovna, myslím přesně MP7, toto ne. To ne. A toto jede, to jede, jo. Podíváme se na kadenciu. No, není to tak hrozný. Určitě to je lepší než M16, uvidíme, jak mi to půjde s ní. Tak, ale myslím si, že to bude o dost lepší. Myslím si, že to bude určitě o dost lepší. Hajzle, tady máš granát. No, sice tam nikdo není. Je tady teda blbej zaměřovač, abych řekl pravdu, ten základní, ale tak to je u všech zbraní. O můj bože, granát. Pojď mi. Ty jo, další granát, ty jo, panečku, tady to lítá. Ježiš, no, já tady vlastně nemám tu lékárnu. Nemám za lékárnu, já za tuhle stu klasu skoro vůbec nehraju, hele. No, dobře mi, ale nějaký zdravíčko by tady mohlo být. Sakra, dobrý, tak, běžíme dál. Tam tady je to na mrtvém bodu takzvaně, takže já se tady pokusím někde. Tady to bylo taky ty přestřelky z Rouzorů, to jsem zrovna nechtěl, já jsem myslel, že tady budeme mít nějakou akciu. Ty vajo, viděli jste, jak jsem mu pokropil hezky? Teď tam něco bouchlo, nevím co. Dobrý, tady je můj. Tady je taky můj a ono to možná bude nějak na patra rozdělené. Teď ty, co tu mapu hrajou, si musí říkat, že jsem absolutní idiot, takže to nechápu, tamhle jsem ho viděl. Tam, hele. No jo, jenže na takovou dálku zase tahle zbraň není, jako jo. Hele. Ty krásno, to je nepřesný, panečku. No pojď, já jsem viděl, že tam běžíš.
sem, že běží. To tady, tady v tom pod... Jsou tady. Hajzli jedni. No tak nevím, jestli tahle zbraň je tady nejvhodnější. Protože tam to podzemí je zase takový rozlehlý. Strašně by mě zajímalo tahle AVS, ta zbraň. My se tady ještě podíváme, co tady máme. Zaj jsou samý takový... Nevím. Kadence. No, tady je 950, tak to už si rovnou můžu vzít... Že o toho. Jak on se jmenuje? Famase. Já nevím, jestli ho tady mám otevřený. Tady, Famas. Ten má, myslím si, že 1000. No, ten má 1000, takže tady to bude super, ta zbraň. Tak, ukážem, to bude představení zbraní Battlefield 4. ne, určitě ne. Tak, já točím dneska mám taky autoškolu, ale stíhám natočit video, ale byl jsem takový, nevěděl jsem točit, co mám natočit, ale koukal jsem. A zrovna... Aha. Dobře. Tak jinak to teda budeme muset dělat. Ne, já si musím kouknout, jestli tam není zaměřovat. Protože já jsem šel dozad samozřejmě a on mě zabil, takže to mě moc nepotěšilo. To mě vůbec nepotěšilo, takže zaměřovače žádný nemáme tady. Ale dáme aspoň nějakou tu kamufláž na to. To vypadá hodně dobře. Tak. Dobrý, tak tady je místo kemperů, tak to není nic pro mě. Já potřebuji nějakou akci, jo. Tady už máme. No, ten zaměřovač. Na Famasu byl vždycky špatný ten zaměřovač, to je. To bylo jasný vždycky, nebo to bylo i v B3, takhle ne. Ty vajo, no ale dámy a pánové, tohle to jsem měl dostat aspoň 2 killy, protože já jsem tam do nich kropil a nic z toho. No teda, zatím mám tady nepředváním žádný mistrovský výkony. Ale co se dá dělat? Já se musím rozehrát, jak jsem to dlouho nehrál, to bude mončo, no teď jsem si vzpomněl, že jsem to dlouho nehrál. Tak, tady teda počkáme chvíli, jenom chvíli samozřejmě, nebo. Hele. Toto stří strašně moc rychle, takže tady musíte být hodně přesný. Haj, zlové, dobře jsem ho dostal, dobře. No, jasně, tyjo. Ale než to přebije, panečku, to je doba. To jsem teda nevěděl, že to přebíjí takhle debilně pomalu. Máte ten zásobník za chvíli, takže to musíte namířit. Hlavně je to nepřesný, je to ta zbraň. Tady máš, tady, vracím, dobrý, tak jsem si tam krásně naběh do toho granátu teď. Čekejte. Ohoho, tak ten dostal plnej zásah, dáme panové. Pojď mi. Nikoho nevidím, tady to je nějaký přesvícený strašně moc. Dobrý. Ty vajo, no tak tady budu asi dominovat ty, brokovnice bych řekl. Ale ten Fama se tady taky nestratí dole. No tohle z toho mířidlo je ale velice debilní, abych řekl pravdu. Protože teda jako s tím se trefit do někoho, to je zázrak teda. Já bych tam potřeboval jako nějaký lepší, jo. Ale to teda nevím, jako kdy dostaneme. Dáme, ono je to asi 10 kilů nebo kolik. No, pojď mi, jo, ten, jo, aha, granát můj letí někam tam směrem, dobrý, se to odrazilo. Odrazilo si to úplně někam, kam jsem nechtěl. Takže si tady hodíme lékárničku a budeme kempit, dobře, já nemám problém teda. No ale strašně dokopeno. Ježiši. Dobře, proti brokovnici. Neměl šanci. Tak, dobrý, já se s tím ještě naučím dělat. Nic, jo. Ty vajo, 30% zdraví, nebo 30 zdraví. Ale oživl nás někdo, super, to je akce, to je týmová akce tohle. Takhle by to mělo vypadat, panečku. Dobrý, jdeme. Aha, tady určitě budou nalezlí někde. Aha, nezvednul ho, dobrý. Tady nikdo, je tam. Ne, já to mám na jednu tu, jak se to přepíná. Jednotlivý dávka, to je i na dávku tohle. No panečku, ono to je na dávku tady Famas. Famas, to by mohlo být dobrý, vyzkoušíme.
Dobrý, tak zrovna v tomhle případě mi to nepomohlo. Ten už mě zabil dvakrát. Dal, no ty vadio, že bych si dal taky brokovnici, ale nebudeme takový, dámy a pánové. Tak, takže dávku, to mi nesedí, dáme auto. Auto bude nejlepší volba. Tak, ono už to stejně je na 200 tiketů, takže jsme bohužel prohráli. No, to bude asi mnou. Če, já se nemůžu prostě trefit, no. Tak pojď mi, já vím, že tam jsi. Ještě dneska si tady fama se vylepšíme. Nějaký zaměřovač na to dáme. Ty vajo, no už to začíná pomaličku, ale jistě jít. Já vidím velký pokrok tady. Další. No jo, až plháme v žebříčku, no stačí. Stačí se jenom rozehrát, ale strašně dlouho to přebíjí na mě. Dobré, takže jsme prohráli, ale máme 11-8, což není tak dobrý, jak jsem očekával na tuhle hru. Ale jsme noob team, no tak to je jasný. Ale dáme určitě 1-2, tohle se trvalo zatím. To bylo takový rozehřívací kolo, jak by jsme zahřívací kolo, přesně zahřívací kolo, ne rozehrávací. A teď pojedeme na ostro, zlatý balíček už jsme otevřeli, ano, 51. level, už máme takovou tu stužku. Tuhle stůl máme takovýhle hnusný ty hvězdičky, nebo ty ne hvězdičky. Čárečky, takhle, ale tady máme nějaký ty úkoly, no toho MTR už mám dávno hotový, nic jsme si jenom odevřeli, získáno 452krát, zabijte 6 nepřátel pomocí kterékoliv útočné pušky, si tu a zaboj už s útočnou puškou, to máme to hodněkrát. Tak, ale ten Famas jako dobré, jo, na tuhle vzdálenost, to je super, ale pak na nějaký delší vzdálenosti je to úplně podle mě k ničemu, ale hodně lidí s tím hraje. Já bych si teda na to chtěl vystřílet nějaký ten zaměřovač. Uvidíme teď, jaká bude mapa. Myslím si, že teď to bylo s tím letadlem a je to úplně to samé. Takže dáme, teď budeme hrát v té lodi zase. No tak, aspoň uvidíte novou mapu. Tak, jdeme do toho, mi se to líbí, že tady můžu hrát s tím Famasem, takže si aspoň trošku vystřílím. Pak na to dáme nějaký brutální zaměřovadlo a já si myslím, ne, já už vím, že to půjde s touhle zbraní dobře. Tak, tady jako nějaký parkour tady, ne, dobře, tak ne. Tak, to si děláte srandu, ty vajo, přímo dozad, Ježíši Kriste, pane bože. Oni jsou tady, víš, ale oni jsou tady. No jasný, ty vajo. A stejně pokropil s brokovnicí. Já si ji vemu taky, ty vadě, to bude sranda, ale nejdřív ten Famas. Aspoň zaměřovač, aby jsme na něj měli. No tak už se nesvalní, já se nepotřebuji koukat na toho, kdo mě zabil, tak. Dobré. To nějaký ty podpalubí, nebo kde to jsme, kde se nachází. Ty obrovský prostory tady. Ty vadio, ale ty jo, no krásně, nějakého Slováka jsme zabili. Nějakého Slováka a už konečně máme nějaký zaměřovač. Dobrý. Pojď mi, tam teď vběhnu, hele. Tady bude určitě dobře, ale fakt přes ten zaměřovač nic není vidět, to úplně mířím naslepo, ty jo. Úplně naslepo si je tady vyndáváme. Tak, dobrý. Jo, sundal jsem ho, ale vidíte, taky má famase. To jo, ale dobrý emblem, homera, tak ten jsem mu poved. Ale dáme si na to ten, přesně tenhle, ten železní kolimátor, tak. Jo, to bude bomba, už to vidím, tak kolik máme, aspoň, aby jsme byli tak do třetího místa, tak to budu úplně spokojený. A budu krásně, šťastně odcházet do autoškoly. Sice teda ještě na trenažer, no takový simulátor to je, ale jako pěkný, já se tam těším. Tak no, tam se docela bojím, když tam těch tolik pochcípalo. Ale asistence, takže tady jste, jo. Ty krásu. Ty jo, ale to tam za ním byla značka, že je to můj. Tak jsem po něm nestřílel, ale když jsem zjistil, že mi dává damage, tak jsem si to rozmyslel. Tak, dobré. Jo, tady může být jenom 5 lidí. WTF, co to bylo? Jsem se tady respawnil. Hej.
No to si dělá srandu, ne, jako. Ach, můj bože. No, jsme zatím šestý, ale je to na začátku kola, takže OK. Tak, jdeme dál. No, uhni mi z cesty. Tady to je strašný chaos. Nevíte, který jsou vaši, naši. To je potom problém, no. Když to takhle to ukazuje, tyjo, to by vůbec nemělo, podle mě. To udělali podle mě blbě, ale tak to se dá dělat. No zase víte, kde se nacházejí vaši spoluhráči. WTF, já mám nejrychlejší kadence zbraně. Vystřílím do něj 1000 kulek, tyjo. A on nepadne. Teda 1025 kulek, tyjo. A mi řekněte, že jsem se netrefil aspoň třema, tyjo. To je podle mě blbost, to je hodně velká blbost, ale dobře, on měl ace, to střílí ty vaďo jeden náboj za sekundu a zabije mě tím, no. To bych chtěl vidět. Já ještě nevím pořád, jak s tím mám střílet, jestli mám jako dávkovat, nebo... No jasně, doběhne až sem, že jo. No, jak říkám, na takový dálky tohle vůbec není. O mi bože, a teď ho jsem dal odkať. A ten to bude vědět, ono zabije. Zabij ho, Franto! Prejže to tady takhle nefunguje, nebo co si, tak. Ty vajo, té akcie, dámy a panové. To mi řekněte, kolik toho potřebuješ, ty vole. Kolik? Na, ty vole, granát chytej. Není tam už, jo, to už odběhnu, to mi neříkejte, ale. Ty jo, to musím střílet do hlavy, nic mu to neudělá. Granáty sem lítaj, páne bože. Uhni. Trošku tady potřebujeme to. Nikdo nikde tady, super. Tady to vypadá dobře, tady to... Jaj, tady přelejtla. Jo, oni tam můžou střílet, jsou tam dobře zakrytý, hajzly. Tak, jo, tady to nikam nevede, jo. Tady je to takzvaně úplně slepota. Okej, dobře. Ty vole, tak toho jsem vůbec neviděl. Ale... Já, dámy a panové, nevím, z jakou zbraní tady máme hrát, jako. Absolutně nemám tušení. Zkusím si teda vzít ještě F2000, teď když to tady vidím, že to měl, tak mě to napadne, jako že si to mám vzít. Že tady s tím hraje. Tady máme takový hezký zaměřováč, tak uvidíme, jak mi to půjde s tím. No ale my ty jako měl bych začít něco pro ten tým dělat taky, že jo? Mám 3-6. Ty vadil, to jsem 6krát umřel, to mi ani neříkejte. No, to je lepší, to tak nekopet, jo. No, pane bože, tahle ta zbraň mě ale úplně vytáčí. Tak, dobrý, nikdo mě neoživí, tak dobře, tak já teda se respawnu, ano. Je vidět, jak tady naši oživují, spíš neoživují. Tak, já teda tuhle tu mapu teda, tam mi nějak nejde. To mi to nějak nejde, panečku. Dej ty svině. Ty, jak může být za... Ne, už si tu brokovnici beru taky. Už si tu brokovnici bereme taky. Tak, tohle to byla poslední kapka do mého hrobu, nebo jak se to říká. Tak, kde máte ty brokovnice? Tady brokovnice, máme teda jenom jednu, dvě, to nevadí. Nevím, jaká lepší teď. Polopumpovací, tak tohle bude lepší, to je jasný. Tak a jdeme na to, já se s nima srát nebudu. Tak, jo, střílí to takhle v pohodičce. Tak, prostě to tam budeme šít a basta. Tak, super. Přesně takhle to budu dělat, já se s tím srát nebudu. No, zase tenhle s tou zbraní, pane bože.
Ach jo, tak já ne, že jenom budu mít rozbitý ovladač na Xboxu, ale i klávesnici s myší. To snad není možný. No dobré, tak už máme 3 na 9, 3 na 9 a jsem jako 6, jo. Tady mi to teda vůbec nejde, tahle mapa, jako jo, ale vůbec. Protože nevíte, jestli střílej ty, a jo, tamhle je ta svině. Ježišmarja. Granáty tady lítaj. No pojď, já si tě vychutnám, až sem přijdeš, ty. Toto brokolince má dostřel 3 cm, ne, ty vajo. Mě zabijou, vždycky mě zabijou na jednu ránu a já do ní střílim a nic mu to nedělá. Já se teda musím podívat, co tam máme za náboje, jo. No prostě náboje, jako. Co to je? To je jedno, to nepotřebujeme. Dobrá, no, tak budeme chcípat, co se dá dělat, no. To jsem si teda zase zahrál, no. To jsem si zase zahrál tady. To jsem teda nevybral moc excelentní mapu. Tady nikdo, hele. No, jasně, ale zabil jsem ho, no. To se nedá nic dělat, zabil jsem ho, umřel jsem. Ty mě neboživíš samozřejmě, to mi je jasný, jo. Če, tady máš snajpera, ale tak to jako logický na téhle mapě snajpera, to jako... Klobouk dolů před tebou, tak. Dobrý, tak. Tady nikdo, takže budou určitě před náma. No, tentokrát chci vyhrát, udělám pro to, co všechno budu moct. Bužu, teď ovládají lepší část lodi. Dobře, zabil jsem ho, bonus mstitele, vole. Nemáš na mě, tady se prostě někdy schovám a budu kempit. Ne, že ne. Jo, tam chodí moje, já jim tam šupu granáty. No, jo, za stěnu mě střílej, to víš, jo, to je normální. Tak, pojď, ale. WTF, střelím mu do palice a nic se mu nestane, jo. Dobře, no, to budeme hrát takhle. Takže brokovnice tahle teda je špatná, tak si musíme vzít tuhle. Na dálku, jo, takhle. A co to je? Třípa prskový laser tam pomůže. 100% jo, to je ončo, to je brokovnice přímo pro mě, to je přímo pro mě, ještě bych tam potřeboval ty slugy. Tak, no, uvidíme teda. 5 na 12, no, strašně moc jsem jich zabil, dáma pánové. Jo, tady házejí C4. Aha, jo, logický, nemůžu odpálit C4. Jo, jasně. To je zmrt, ty vole. Ježišmarja! Takhle tady budu zabíjet taky. No dobrá, tak teda nic. 5 na 13, já už fakt nevím, jakou zbraň si mám tady vzít. Jakou debilní zbraň si tady mám vzít, třeba tuhle, nějakou random si tady vemu. Nevím, co to je, no on už je stejně konec. Jo, to bude mým týmem, protože mám blbej tým, to bude ono. Už jsem na to přišel, proč prohráváme. No, jasně. 10 vás tam musí být, debílci, ježišmarja. No, tady mě oživíš, vole, co já tady teď mám dělat, vole. No. Postřílet jich 10, ne, asi. Ach můj bože, že jsme u konce. Já se s vámi loučím, dámy a pánové, doufám, že jste se u toho bavili, a teda vůbec, ale zatím ahoj, maňána.